Takže zdarec! Já jsem Matěj a vítejte u prvního videa na tomto kanále ze hry The Sims 4. Ano, první co čekám tyhle komentáře. Matěj, prosím tě, kde je první díl tvorba postavy? A Matěj, proč jsi neudělal díl s tvorbou postavy? A Matěj... Za prvé, k tomu bych se vyjádřil tak, že nenahrávala Camtasia, takže prostě díl z tvorby postavy nebude. Za to jsem koupil barák, který se dá vybavit, takže v dnešním díle prvním ho budeme vybavovat, takže jde se na to. Takže jak to udělám? Tady určitě bude ložnice, tak bych si už teď rozbral. Stopro, tady bude ložnice. Písnička se hezká pustí. Takže, jak bych ale udělal úplnou, kterou bych mohl udělat tady. Aha. Stále toho byl danělý nedávno kamarád. Takže, co bychom mohli udělat? Teda vana. Bychom koupili nějakou levnou vanu. No, to je trošku dlouhé. Ohromná vana. Chci koupit nějakou leskovou vanu, takovou levnější asi. Asi nějakou dobrou. 3000. To bylo 9000. Jo. Vanu necháme až naposled. Koupíme radši sprchu. Radši radši sprchu. Koupím tuhle. Takovéhle. Placený. A placený. Já jsem jí chtěl placnout jinak. Come on. Tak. Vlastně jsem $600. Nebo co to je? Simoleon, jestli to mě dává. Ne. Tohle ta hrubota. To si nekoupíme. Velvyslankyně 250 záchod. Ach jo. Jenže já mám svého Konráda rád, ano, kdybyste nevěděli, tak svého simíka jsem si pojmenoval Konrád 75. Vezmeme umývadlo z DLCčka, budu dát do práce a semka na zeď, jestli by to bylo možné, paní Karamelo, bych si plácnul rád zrcadlo. Jestli byste mi to dovolila. Ano, dovolila jste mi to, ani kdybyste nechtěla. To je jasný. Plácnu tam. Tak koupil jsme takovou zákonu udělali 2000 simoleonů. No. Luigi, nedělej. Takže teď bychom šli na ložnici. Co uděláme z ložnici? Koupíme nějakou drahou postel. Máme prachy na postel. Buď to tuhle. Koupím si sem postel pro sebe, nebo koupím nějakou lepší. Já už to budu řešit dopředu. Koupím... utopatie. Ale nějaké stříbarné, jo, to vyšlo. Já už jsem myslel dopředu na větší postel. Takže pro jistotu hodím tam i nějaký šatník, jenom tady jsem neřekl. Hebit. No, když šla mamka. Takže
koření nic nedělám. Ano, pásme to přes okno. Nejlepší. Jo. Okno hype. Tak bude dělat hype, budu tady si. Na to nějaký jsem měl. Proč je ta postel jenom tady? Proč tady? Šup tam s tebou. Tak. A na nás bylo 5000 na cooking a obývák. Muší neprachatí. 5000 na obývák a cooking, no. Ledničku nějakou hezkou, dobrou. 14 000? Tak za predaný nejsem. Ale musím jít na vaření, takže já mu koupím klasickou lednici ledobox. To mi názočně líbí. Koupím mu nějakou hezkou troubu. Já jsme to nepokazí. No, trošku taková horší. Ale stále jsme v plusu, no? Jo. Teď tam hodím nějaký půltík, malinký. 50 nejmíň, tak jo. Tak 150. Jeden. Dostal jsem v plusu, juhu! Tak, teď si uděláme takový základní obýváček. Jenom opravdu hodně hrubý. Takže chtěl by to nějaký stůl. Já to možná udělám i tak, že tam hodím normální stůl zatím, protože trafy na stůl jídelní nemám. Takže si koupíme nějaký hezký stačato koupím. V takové hezké barvě. Klácnu ho semka. K tomu koupím i 2 židličky. Tak. A stále v plusu. Tak, pozor na to. Teď telku. Jakou telku bychom si koupili? Ještě hezký, jo. Můžete si koupit nějakou televizi za 14 sněmovnou, ale ho nevydrží. Co? Nemám taky. Ach jo. Tak výborně začal. Tak. Máme už to máte si. Juhu, máme televizi! Tak a teď za ten zbytek můžu dokoupit něco málo. Málo 120 si mohla, ono v dobru. Dobře, světlo by to chtělo. Abych si přiznal, světla to chce. Ne. Tady to myslím, že? Ne. Světla. To je nějaké normální. Je to nějaké normální světlo. Tak, tak, a barák máme hotový. A ještě chvilku si zahrajeme. Takže ahoj Konráde, to je tvůj nový dům. Podívej se na svůj nový dům. Vidíš ho, přijdu hezký, to je super. První co, je jako si... Ano, já vím, ten barák není nic moc extra, ale na začátek by to mohlo stačit, ne? Budeme si říkat, že ten barák je super. Hele, budeme vařit. Uvaříme si makarony se sýrem. 1 porce. Pojď Konráde vařit.
Jdeme vařit. Pojďme si dívat, jak Konrád vaří. Ten tam dělá jiný kouzla. Ten dělá ještě větší kouzla než League of Legends. Tak teď dívejte se, teď si plácne. Tady jsem tam zazrknul víc. Hele! Hned to sníš, Konráde. No? Tak se když na tvůj vlastní výtvor. Ukáž se nám. Pak si ale najdeš práci, kamaráde. Najdeš si práci. Kamaráde, protože bez práce jsou koláč, jak se říká. 366 simulionama. To nevím, jak by to šlo. Trošku je konej. Konej ti dáme tu zlívku. Asi mi to chutná. A hele, tak, jakou kariéru bude s Konrádem dělat? Já nechci za něj moc hrát, já bych chtěl spíš něco, co může dělat. To se mi vyčípla, 123, 9, 11, 31, 16, 25, ne. Já byl technický guru. Konrád je technický guru. Takže je 20:00. Myslím, že Konrád by již mohl jít spát. A my, jelikož tento díl ještě celkem krátký, třeba něco okolo 10 minut. Myslím. To sakra ta kamera je zač. Nechci. Čemu mě tohle je? Stop. Když bude Konrád spát, tak uvidíme, jak dlouho bude spát. A zítra jde Konrád do práce. No. Zítra jdeme do práce. Jestli se nemýlím, myslím, že ano. Ano, my chodíme do práce úterý, středa, čtvrtek, pátek. Tak. Konrád se vyspal. Což je super. A tak pojď se dívat na telefon, když chceš. Nebo chceš ještě spát, pojď ještě to prospí, ať si dobře vyspaný do práce, Konráde. Jestli nebudeš dobře do práce vyspaný, tak tě tam zabijou. Tak, kolik je? 6 hodin ráno, no tak si uvaříš snídaní. Dát snídaní, míchaná lavička. Konráde! Tak, Konrád si vydal snídaní.